Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z naší série ze Stellarisa z nového DLC Necroids. Soranští nekromágové dál tady v naší galaxii úspěšně žijí a vzkvétají. My jsme hráli včera proběhl stream, na kterém jsme se trošku ekonomicky zpamatovávali z války, respektive jsme se zase vraceli zpátky do nějakých zajetých kolejí. Uzmuli jsme při minulý válce území, docela dobrý, že jo, tady ty čtyři soustavy, z toho dvě planety, to je slušný. Tohle bych mohl zabrat ještě 55%. Teď jsme prošli jednu na streamu ze takových vzácnějších dějových linek, takže tady, nebo ještě procházíme, tady vědec Infer zkoumá archeologické naleziště, tak možná to dneska tady ve videu dokončíme. No, nevím, ono to trvá docela dlouho, to naleziště. Takže to jsme procházeli, tak nějak jsme řešili stavy populace, protože to je trošku komplikovaný vzhledem k tomu, že nekroidi jako takový se nerodí, ale mají tu svoji druhou rasu, ty jastůdy, kteří jsou zase otroky. Na druhou stranu, jako my máme docela rádi otroky, my můžeme taky spožírat ostatní populace, to taky není špatný, ale problém je, že jsme tady nově zabrali ty dvě planety, které jsou arktického typu, takže tam je zima, tam se nám moc nelíbí a... Takže jsem tam nechal ty ostatní populace, který tam jako můžou být, jo, který jsou tam v pohodě, ty původní, jenže ti jsou zase otroci a nemůžou pracovat na pozicích, jako je specialista nebo vládce, to znamená pozicích, které vyrábí třeba spotřební zboží nebo alois nebo další věci, mohou pracovat prostě jenom na tvorbu energy kreditu, minerálu a jídla, což je docela omezený, a ty hlavní budovy, které tam stavíte, tady v případě Jánu planety, tady tyhle ty, třeba jako, teď už je to lepší, jo, ale furt tady chybějí dva zaměstnanci, dva specialisti, teď už tady pracují janařani, kterým jsem dal trošku jiný typ otroctví. Janařani, všichni ostatní mají shuttle slavery, kdežto janařani mají indentured servitude, což nevím, co v překladu znamená, vůbec se vám podítí, ale každopádně jsou to otroci typu takového, že mohou pracovat jako dělníci nebo specialisti, ale mají více, tak nějak jako si získávají více politické moci než ostatní otroci. A mají happiness minus 20, protože ty shuttle mají minus 30. Zase naopak shuttle slaveři získávají plus 10% surovin z těch pracovních pozic, na kterých dělají. Takže bonus energy kreditu, minerálu mají. Ale já potřebuji taky, aby pracovali jako specialisti tými otroci, no. Já doufám, že jim to nebude nějak, stoupat do hlavy, ta politická síla, no, doufejme. A mám já někoho na savanu? Jako my jsme na savanu, sorani, my můžeme, ale 60%, tyhle jsou desert, savana mají jaký 60%, to je hesukaři. Hesukaři se nám tady nějak taky objevili, máme spoustu teďka ras. Já je technicky za to můžu jako sežrat, jo, já bych jim mohl nastavit boom set rights, můžeme jim nastavit, počkej, to je tady slaves, že jsou nežádaní a nekrofáže my sežereme. Vzniknou z nich sorani, že sorani mají habitability na těch arktických alpine a tundra světech 20%, což je tragický. A já upřímně teda už si teďka nepamatuju, co všechno ovlivňuje habitability teďka v tomhle tom. Protože to se tak v průběhu hraní měnilo, v průběhu let měnilo, že dřív to bylo jako spokojenost a ty populace byly nespokojený a emigrovali třeba a teďka... Teďka se to nedozvím. No. Uvidíme. Tady to nikde nebude napsáno, stabilita, ne. Bych se musel podívat někam na nějakou wiki, protože tady v tomhle toto není. Ok, to nebudeme řešit teďka, to si když tak vyřeším potom, protože to by bylo stejně nadlouho to všechno přeorganizovávat. Hele, v minulých dílech jste viděli, nebo neviděli, pokud jste koukali na stream, válka probíhá, naši nejbližší spojenci, řekněme, hydařani, tohle z toho, kteří jsou jedni z nejsilnějších v celé galaxii, tak válčí se zbytkem janarské interplanetární hegemonie
A jak jsme ji rozdělili ve dví, tak se stalo přesně to, co jsem předpokládal, a to, že tenhle ten, tuhle část si zabírají oni, celý zabraný. Respektive, no uvidíme, protože oni to mají sice zabraný, ale mají to naklejmovaný vůbec. No, možná to ani nebude potřeba, aby to klejmovali, protože Janařanům nezbyla už žádná planeta. Prostě nemají žádnou planetu. Všechny jsou pryč, tady byly poslední, tady byla a tady byla. To byly poslední dvě, Ayam a Maya. Tady už nemají. Takže ještě zbývá tady pár soustav nedobytejch, ale jako vzhledem k tomu, že Hydařany mají tady, co to je, nějakých 7500 flotila, tak skoro, tak nemají šanci proti ním. Já jsem jenom rád, že jsme spolu. Tady Xiom mimochodem nám jde zkoumat nějaký neprozkoumaný soustavy za předpokladu, že bychom tam nalezli třeba anomálie nebo něco. Dále, jedna z dalších nejsilnějších ras frakcí v tomto vesmíru, v této galaxii, Sandarská liga, začala bojovat proti našim dalším nejbližším nepřátelům přirozeným, kteří jsou tady na naší, řekněme, jižní hranici. A to Azanti, obchodní komise Azanti, která má federaci tady, tyhle ty tři jsou ve federaci. Já nevím, jestli válčí s celou federací, no měli, no válčí, koukám, jo, měli by, protože když vyhlásíte válku jednomu členu federace, tak vyhlásíte všem. Ale teda myslím, že můžou odmítnout se připojit k válce, teď si to nepamatuju, asi jo. No, takže ty dostávají taky slušně na budku, protože Sandařany jsou neskutečně silní. Mimochodem s těmhle jsme měli minus, s těmhle Azanti jsme měli minus 107 vztah. Plus 70. najednou nás mají rádi. Ale jo, my můžeme přestat zlepšovat ten vztah s nima, protože to fakt už nepotřebujeme. My bychom si mohli začít zlepšovat vztah se Sandařanama. Protože jsou taky nekroidi, nevím, to, jestli v tom nám něco nějak pomůže. Jsou to spiritualisti teda, xenofilní. My jsme xenofobní, všichni jsou xenofilní a já jsem xenofobní. To je tak, když jsem neutrální, tak jsou všichni xenofobní. Když jsem xenofilní, jsou všichni xenofobní. Když já si vezmu xenofobního, jsou všichni xenofilní. Dobrá, offer trade deal, to není tady trade deal. Tady, můžu, kde pošlu envoy? Improve relationship, to je někde, improve relationship, tak. Z Azanti na kašlat, pošleme to sem a budeme zlepšovat tady. Mohli bychom jim poslat nějakou surovinu taky, třeba offer trade deal, resources, minerály jim poslat, já nevím, 500 minerálů jim, ok, minerály nechtějí, počkej, oni vůbec moc nechtějí, o tom nemají zájem. Koukám, že minerálů má každý spousta. Oni by chtěli energy, možná jídlo, jestli by chtěli třeba, co, 1000 jídla? Tisíc jídla chtějí. Ok, pošlu vám 1000 jídla. Tak. Jo, výborně, potvrdit. To by nám mohlo zlepšit vztahy, jsme měli, co to bylo, minus 35. Tak to nám třeba zlepší vztahy. Tak, poslední tady hlášení pro našeho císaře. Protože bylo... jo, karavana tam nechala nějaký bordel, tak jsme to zkoumali. Protože bylo plavidlo civilním transportem. Nebyly, jo, nebyly odstraněny lodní databáze. Prostě jsme tam našli nějakou technologii autokanóny. Ok, super. Jsem chtěl říct cool a super dohromady a málem z toho vyšlo sůl. Čekej, takhle rychle zase jako ne, na dvojku to necháme. Tak, guvernér Bouci získal nový skill, to je super a naši Sandařani, počkej, Sandařani to přijali? Samozřejmě, že to přijali, teď se jenom musíme podívat, jak nám to zlepšilo, zhoršilo vztahy, no zlepšilo by to mělo zlepšit samozřejmě. Hele, seřadíme to podle vztahu, tak, plus 5, to je krásný. Já teda jako upřímně bych chtěl jednu věc, a to, počkej, Hydařani ještě válčí s Omni Prime Intellect, to je kdo, to jsou tihle. Má to nějaký efekt vůbec, asi ne, to byla jen taková jako spíš politická věc, jako my vás budeme chránit, Janařani, když na vás někdo zautočí, ale ve skutečnosti nic neuděláme. Já bych docela rád vytvořil federaci mimochodem. Zkusil, protože máme dobrý vztah s Hydařanama, jestli to půjde. Máme plus 178. Proč to nevyužít, jo? Pitok mimochodem, to jsou tady Fallen Empire, nejsilnější prostě padlé impérium, které se časem probudí a bude dělat problémy. No a my jsme jim pomohli s ničím. Jsme odhalili nějaký databanky vymřelý rasy, která tady byla před, já nevím, bůh ví jakou dobou a
tam byly naskenovaný jejich mozky a my jsme jim je dali a oni je pomocí své klonovací technologie oživili, takže my jsme získali vztahy s těma plus 100, který teda postupně klesají pomaličku, protože máme xenofobii zase. A oni jsou co? Oni jsou jenom fanatičí všichni jsou xenofilní. OK. Dobrá, no a takže federaci založit, jestli by to šlo, musím teda dvakrát 27 měsíců a pak ještě bůh ví, jak dlouho čekat na tohle. A založíme federaci, no. Tady jsem teda kousek od nového perku, když tohle zaberu. Upřímně ty perky, jako některý jsou docela dobrý, některý mě zase tak nelákají, takže nevím, jestli má smysl vyloženě potom tak prahnout a toužit a rychle zatím prostě se hnát. Nejsem úplně ten, který by to se snažil co nejrychleji odemykat. Tohle nám vytvoří na planetě, no, to je nová budova, Dread Encampment vytvoří nám to Necromancer Job a Necromanceri vytváří ze spotřebního zboží výzkumní body a naval capacity a spawnujou obrané armády. To jsou ty nemrtvý armády, které můžeme pak vytvořit. Lifespan, habitability plus 5%. Má smysl se honit za dalším habitability? Teďka jsme ho doskoumali jeden. To znamená, tady je 60% už. To nevím, jestli by mělo teďka smysl asi. Má smysl dread encampment dělat, protože to můžeme udělat kdykoliv. To za prvý, za druhý, já nemám místo na planetách. A když už mám místo, když už se mi tam něco naskytne, tak já tam se snažím prostě postavit něco, co potřebuji aktuálně. Takže na to asi teďka prdíme upřímně. Takže dáme to habitability, protože je to nejmenší tech. Dobrá, takže tady, mimochodem, máme tu nějakou flotilu. Tahle flotila jede si poradit tady s těma dronama. Azanty, federace se začíná bortit, protože přerušili obchodní dohody. Co ten bouci získal za trade? Intelektuál. Okay. Tak. Sandařany garantují nezávislost janařanů. Těhle. Ale tak to by teoreticky se jich už nemělo týkat. Dobrá. Hele, my máme strašný Empire Sprawl. Ale otřesnej. No nevadí, tak jdeme dál, kdyby to dalo rozšířovat. Já asi postavím kolonizační loď, protože nepostavím, protože nemám Alois, jo, 200 Alois potřebuji. Alois to je strašný, to teďka nemáme nikde. Tady mám jednoho Sorana v volného populaci, ale já už jsem je posílal strašně sem na ty nové planety, aby zastávali ty práce právě specialistů. Těch je tam docela už dost, těch Soranů, 4 jsem tady poslal, což jako... On se nezdá jako moc, ale je to docela dost. A ještě na Trimitrimi jsem je posílal, tady jsou taky 4, no, takže... A jastůni tam jsou? Ne, janařani tam jsou. Tady už je to dobrý, tady mi teda chybí jeden dělník, ale to je v pohodě. No, tady se mi za chvilku odemkne další slot pro budovu, to je fajn. Můžeme možná odemykat nějaký další... Nemůžeme, protože to nemáme vyzkoumat, takže musíme zkoumat, OK. Tady je to vše odemknutý. Někde na nějakých dalších planetách musíme něco odemykat? Ne, OK, dobrá, to zavřeme, toho se zatím nebudeme. Vědec Elmorn, nový skill, co máš? Biologie, to mě nezajímá. Dobrá, takže postavíme novou tu. Co je za planetu? Tomb World. Tohle to musíme zabrat, tady je archeologický naleziště, to by nám mohlo docela jako nějak prospět. Tady potřebuji postavit, protože jsme upgradeli, a tady to stavím už. Vyzkoumali jsme nový stanice vesmíry, takže máme už Starholdy. Senát 1, OK. Tady jsme nekrofágnuli další populaci jastůnskou, takže jsou z nich Sorani, 3 jastůni na 3 Sorany. Dobrá. Myslím, nám to nějak jako... Já se těším, až budu mít roboty, ty by mohly nějakým způsobem nám pomoci. Tak, co, o čem se jedná? Přírodní útočiště, Natural Sanctuaries. Diplomatická tíha z ekonomie, minus 40%. Jesus. Já nemám ekonomii nějak jako velkou, takže mně je to asi jedno.
nebo takhle, my jsme zjistili, že máme 183, tady 285, 230, počkej, co já mám, 183, ok, 236, to jsou ty nejsilnější, co teďka říkám, to jsou Sandařani, tohle jsou Omni, Hydařani jsou tady, ty by 212, tady už je 160, 173, 158, 122, 111, 66 a 135. Jo, my jsme asi čtvrtí v galaxii, co se ekonomie týče, takže to je docela v pohodě. Amenities, to se mi docela jako i líbí. Já mám největší tíhu diplomatickou s populace, mimochodem, z celé galaxie. Počkej, možná ne Sandařani, 443. Oh, nás předběhli. Jeez, ok. Jo, ty nás předběhli, ok. Hele, já budu hlasovat pro, proč ne? Sice to je jedno, jestli budu hlasovat pro nebo proti, protože... Stejně to nezmění to, co se tam rozhoduje. Zabanovat organický... To já jsem proti, já nechci banovat. Nebudeme banovat organický ten obchod. No a tohle z toho proto nikdo nehlasuje. Pro diplomatickou tíhu z populace, protože to by nám pomohlo hodně, ty bláho. Ale nikdo proto nehlasuje. Jenom málo národů proto hlasovalo. Kooperace vědecký, buzzword standards, diplomatic weight from economy plus 20% trade value. Tak oni tady jednak hodí diplomaci. OK, tak oni, my si hlasujeme, ty vole, to je fakt stupidita tohle z toho. Tohle DLC, když hrajete s umělou inteligencí, je fakt na palici. Když to hrajete s lidma, tak je to asi dobrý. Když fakt máte třeba zabydlenou populaci v multiplayeru třeba 80 lidí, tak to musí být fajn. Jo, to musí být sranda si třeba na Discordu vyříkávat, jako ty budeš hlasovat pro tohle a takovýhle věci. Ale proti umělé inteligenci, oni tady hlasujou, všichni hlasujou v podstatě, pro minus 40 z diplomatický tíhy ekonomie. OK, dobrý. Tak nechtějí, aby měli výhodu ty, co mají vysokou ekonomii. Ale hlasují pro to v podstatě všichni. Jo, tihle si teda ne, který mají vysokou ekonomii. Tenhle z nějakého důvodu, jo, ten má třetí nejvyšší ekonomii. Tyhle se zdržujou. OK, nevím, proč nehlasují proti. Ono by to nepomohlo, ale mohli by hlasovat proti, aspoň tak jako z nějakého principu. No, ale hned na to dvě další rezoluce, pro který hlasují skoro všichni, jsou plus 20 diplomatická tíha z ekonomie a plus 20 diplomatická tíha z ekonomie, takže to zase jako totálně kompenzujou. To je prostě, já nevím, to DLCčko, ta federace je jako hezky zamýšlená věc, ale nedobře provedená věc. Nebo já nevím, jak by to šlo asi provést líp, když... Nevím, co by se dalo udělat líp, jako nějak, já jsem myslel, že vylepšejí třeba i tohle z toho, no, třeba tohle, jako oni tady přidali, zlepšit vztahy, zhoršit vztahy. Mi přijde, že diplomacie v hrách je prostě taková, ne, tady je spousta možností, jako co dělat, ale přijde mi jako, že nevím, že to furt málo, nebo že to je jako k ničemu furt. Jo, dobrý, už jsem se lekl, že do nás někdo útočí, ale my tady válčíme s těma dronama. Tak a Charlieho flotila pojede ještě sem zničit améby. Výborně. Počkej, ty zkoumáš tohle z toho. Já potřebuji vědce tady nějakýho. Máme vědce někde? Tady máme vědce. Ty se nudíš, tak pojď sem. Prozkoumej tenhle ten projekt, Azanti, jo, to je další federační tam jejich zrušení dohody, to je smutný. Tak, to jsi doskoumal tady? To je super, ok, tak pojď zkoumat dál někam, hele. Než tam dojedeš, tak oni to zaberou všechno, ale co? Kurně, hele, tady nějaký projekt. Tak pojď zkoumat tenhle projekt. To jsou ty speciální prekurzory, myslím, že nebo něco. Janařani nám zavřeli hranice. Počkej, nám je zavřeli už dávno. What? OK.
To je zvláštní, ale dobře. Já potřebuji taky vytvářet nový bojový lodě, protože máme docela slušnou kapacitu pro flotily. Pro lodě, pro loďstvo, ale nemám na to alloys, to je taky špatný. Hele, tady máme populaci, můžeme stavět novej ten, novej, novou budovu. Co postavíme? Já mám chuť postavit administrativní kapacity kvůli tomuhle. Ale potřebujeme alloys. Oh, nová hudba. To je nová hudba. OK. Já tady zkusím to. On je taky třeba problém, že kdybych tady postavil Chamber of Elevation. Já si furt říkám, jako, jestli mi něco neuniká v rámci těch nekroidů. Je to, jak se rozmnožujou a rozšiřujou a využívá ta rasa. Že ona funguje trošku jinak než ostatní. Ale Chamber of Elevation v podstatě dělá to, že vytvoří ze tří populací, které tam dělají jako nekrofiti, tak z nich vytvoří ty vaše sorany. A nemusí to být nutně ty jastůni, že jo, ty vaše, ta podrasa vaše, ale můžou to být jiní. No, ale abyste mohli pracovat jako nekrofiti, tak musíte být specialisti. A když otroci nemůžou dělat specialisty, tak to je blbý, no. Nebo takhle zase na druhou stranu, proč bych chtěl na arktickém světě, kde je 25% habitability, dělat z lidí, kteří to mají 80% habitability, někoho, kdo má 25% habitability, jo, to je takový jako pitomý. No nic, postavíme tady, já tady zkusím ty administrativní kancly a musím to sledovat, máme 207 ze 102, tak jestli to pomůže jako nějak, nevím, jestli to vůbec pomůže, uvidíme. Jo, a cizí říše si nárukuje naše systémy, janařani nárukujou Gaje. To je tady. OK, my už můžeme válčit. Oni už doválčili. Oh shit. A Azanti skončili rivalitu. Mimochodem, Azanti jsou taky ty nekroidi. Janařani, jo počkej, tady to je Janařani a Hydařani mír. Tagalion, Meryl a Ukvala získali. Kde to bylo? Meryl byl někde tady, ne? Tady. Megil, Tagalion a Ukvalon. Tyhle tři soustavy získali. Oni dobili celou jejich říši, ale naklejmovali si jenom tři. Asi neměli influence, nebo já nevím co. Takže dobrý, takže to mi naklejmovali. No já mám naklejmováno ještě... Počkej, já můžu využívat influence vlastně, když budeme... Jo, do prčic, já můžu klejmovat. Vidíte, to mě nenapadlo, klejmovat jako takhle do budoucna. Mně to jedno, já ti naklejmuju tohle, kamaráde. Naklejmuju ti planetu. Další. Když ty budeš klejmovat mě, já budu klejmovat tobě. Tak. A pozor, tohle pokračování dalšího příběhu Baouské hříše. Naši archeologové narazili, nebo tví archeologové narazili na... předchozí expedici, se kterou to nedopadlo příliš dobře, na Hedu 2, která tam zemřela před dávnými časy. Několik menších artefaktů bylo, jsme získali z jejich pozůstatků. Okay. Nic zajímavého teďka. Jsme právě našli třetí kolonii, tu Baouskou, která jediná je snad v, řekněme, ve stavu celém, protože to předchozí byla zničená celá ta planeta. No vidíte to, hele, Omni už hlasují proti, tak super. A Hydařani se zdržujou, jenže naopak Sandařani hlasují pro, tyvo, tak to je bordel. Já můžu hlasovat taky teoreticky proti. Co kdybych hlasoval proti tý... Protože já mám ekonomiku, já mám čtvrtou nejlepší ekonomiku v galaxii. A je tady 2, 4, 6, 7, 10, 12 národů. A být čtvrtý a hlasovat pro to, abych měl ještě horší. Ten čtvrtý je dobrý. Myslím, že když bych byl v první polovině, tak by to pro mě bylo nevýhodný. Zase záleží, jaký vztahy máte s těma nejlepšíma. Možná je přesvědčíme, když víc bude, třeba Hydařani budou hlasovat jako my. A pak se přidají Sandařani, taky nechápu, proč hlasují pro to. Ne, Hydařani jdou zpátky pro. OK, je to v tom bordel, uvidíme. Akorát stále nevím, proč nemám propojenou tady obchodní cestu. Ne, tady se to nějak propojuje. OK.
Dobrá. Tady potřebujeme vytvořit něco na obranu a encourage, aby nám to zvedlo tohle a disruption field, děkuju, tím jsem utratil Aloise, který se mohl použít na výstavbu lodí. Kolonizační loď, počkejte, kolonizační loď se staví nebo nestaví? Staví, ok. Jo, tady je. Tak, výbordelně, pojďme zabrat tohle ještě, tam jsou dvě planety, to se mi bude líbit. Tak, ty jsi zabral tohle, to je krásný, tak mi tady postav stanici. Ty vědec můžeš jít, aha, tady není vědec. Jo, já jsem ho přesunul vlastně sem, protože jsem nechtěl čekat, jo, jo, tady je. Hoven, já jsem nechtěl čekat na... Vej, kdo tam je zase? Mining station, to já jsem nezničil tu station. What? Já jsem nechtěl čekat na vědce, tak jsem... vytvořil novou loď a přesunul se mi takhle. No dobrá, takže to uděláme zase stejně. Yes. A ty půjdeš zkoumat tady excavate site. Výbordelně. Ok, kolonizační loď hotová. Pojďme kolonizovat Lombidus. This planet has a low liability for the selected species, colonization is still possible, but all populations suffer and increase upkeep and resource usage. Jo, ok, ten upkeep tam je. Jo, jo, vlastně jo, upkeep to. To. Míň, ok. A jo, proč ne, ono to není tak hrozný. Hele, lepší než nic. Lepší než drátem do voka. Pojďme budovat další lodě, další destroyery. Na Jánu máme místo. Já jsem tady postavil Slave Processing Facility, což je taky naše special budova, což je fajn, protože jo, to je ono. Jak jsem říkal, ty Janařani, když jsem z nich udělal ty lepší otroky, tak oni mají plus 50% political power, ale tahle budova jim sníží o 25% political power, takže mají vlastně jenom 25 do plusu. Je to docela fajn. To je docela šikovná záležitost. A tady jsou administrativní kancly, ale... Tam se už postavili? Ne, trimi se stavějí. Přemýšlím, že tady postavím Aloise dalšího, nebo co. Je tady nějaká special, hele, amenities, jak to tady, 14. To není úplně tak úžasný, ale není to zase tak hrozný. Laborky tu jsou dvě už, já to rád stavím tak nějak jako rozmanitý. Genová klinika by se tu hodila, ale už jsou tu jenom 4 distrikty, takže já jsem moc populace už nenarvu. Rozhodně musím postavit ještě minimálně nějaký luxusní rezidence. Že bych to postavil rovnou teďka. Ono tady je spousta housingu, ale do budoucna, víte co. Protože teďka to znamená, že i kdybych postavil všechny 4 distrikty městský, tak to máme, co to je, 20. To je docela dost. 20 plus teďka 14 aktuálně, máme 34 populace a 34 populace je 84. Takže ještě jeden luxury residence, tady bych chtěl 85, jako potřebujeme 75 ideálně, aby to bylo, můžu postavit tak 3 a ještě jednu tohle z toho. OK, to máme docela v pohodě. Dobrý, tak to je v pohodě, tak to asi možná nemusím stavit ani luxury residences. Nebo jednu postavíme, ale, že on to přidá ještě amenities. Ale co tady postavíme mimo toho, no přemýšlím Aloise, asi postavíme specialisty. Tak jo. No, taky to chce budovat nový stanice, a na to potřebujeme Aloise, ten nemám. Jsme to postavili. Si lodě, dobrý. Jo, tady jsme postavili, jo, na stanicích stavíme. Jo, tady máme tyhle věci, ok. Trade value tady k ničemu, trade hub. Přemýšlím, si tady dáme Anchorage a missile battery asi. Jo, a tady proti amébám bojujeme, ok. Výborně, to bylo rychlý. Tak potřebujeme tam potřebovat vědce nějakého, který mi to proskoumá a já mám nejbližšího vědce tady, který jede tam a tady máme nějakého vědce, myslím, že jo, ten nedělá nic. Jo, ten asistuje výzkumu. To je docela šikovný. Máme někde ještě nějaký volný vědce? Ne, Axiom je úplně na druhé straně. Ok. To je, co to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, okej.
Takže Elmorn, yes. Pojď prozkoumat tenhle systém, děkuju. Výzkum jsme dodělali. Oh, tohle je dobrý. Starbase, building cost a module cost. OK, to se nám snížila cena. Oh, no. Defense platform hull points máme o 500 bodíků zvýšený. A to není zase tak jako úžasný asi. Autokanon pravděpodobně si dáme. Počkej, autokanon je na S-ko. To je něco jiného. Autokanon je S-kovej slot. Já potřebuju, já mám na těch korvetách... To jsem nechtěl. Já mám na těch korvetách P-čkovej slot. OK, já potřebuji P-čka to vylepšit. A to se mi tam furt nenabízí. To jsou Sentinel Point Defense a Flak Battery. Co tady odemkneme? Buď tuhle tu vzácnou technologii, což by bylo fajn, ale jako není to zase tak zásadní věc, si myslím. City District Housing je dobrý. Synthetic Crystal Plants. Co já nevím, jestli chci zít tohle. Ale jo, zvede to obranu našim defenzním platformám. Proč ne? Je to vzácná technologie, tak proč ji nevyužít? Mimochodem vyzkoumali jsme už planetární FTL inhibitory, jak pro stanice, tak pro planety, takže už nás nemůžou jen tak obeplout. Musí prostě zničit to, co je na té soustavě, do které přijdou, nebo se musí vrátit. Takže to je rozhodně další skvělá záležitost. Tam furt zůstala ta stanice, nebo co to tam je, jako? Vraťte se tam zpátky. Hele, tradice, dobrá. No, já bych mohl teda uzavřít supremesy a jít do dalšího perku, ale já si dělám zálu zkusit tu federaci teďka, takže to odemkneme. Co nám přidá tohle z toho? Pop housing usage reduced. OK, takže nám to zvedne asi ubytování. Hele, Trimitrimi postavilo administrativ. A kolik to zvedlo? O 20? Kapacitu? Asi jo, co? OK. A to potřebuji snížit, to je tragický tohle. Tady za jednu populaci budeme mít další slot, to je super, tak tady postavíme další kanceláře. Dobrá, combat rolls, to je super. Mining drone laser, to mě úplně ne... Listening post, Chemical plants, to nepotřebuji teďka úplně asi ještě, no možná, no, ne. Tohle by se docela i hodilo. Vyzkoumáme si ty senzory. Na těch hranicích se to hodí, abychom měli přehled o tom, kdo je. A navíc to bude docela rychle vyzkoumaný. Na Amatuně ještě dvě populace. Ale tyhle dvě populace tady musí někde makat. Nebo minimálně jedna tady musí někde makat, protože jakmile tam budou tři... A tři jsou ještě v pohodě, ale jakmile budou čtyři, tak už to musíme zaměstnat. Čtyři začnou dělat problémy. Hele. Tak, pokračování Baalského příběhu. Vykopávky na Headu 2 odhalily nespočet množství fosilních nálezů, zjevně vázaných k Baalu. Ale záhadně tyto vzorky mají snížený nějaký jako vymizelý nebo prostě potlačený neurologický orgány, které vyžadují, které jsou potřeba pro podprostorovou komunikaci. Tedy schopnost komunikovat neurologicky na velké vzdálenosti. Což je unikátní pro tyhle ty hive minds, tedy jako ty úlové mysli, ty jednomysly. Co způsobilo tuto změnu evoluční, je neznámé.
i když by nebylo asi, nebo bylo by asi předčasné předpokládat, že grunurská invaze s tím měla cokoliv společného. Respektive jako by bylo by předčasné odmítnout toto tvrzení, že grunurská invaze na baalský svět s tím měla cokoliv společného, takže za to teoreticky v podstatě by taky mohli. A potřebujeme další zkoumání, ok, musíme dál zkoumat. Tohle je dějová linka, která je, myslím, že v rámci nějakého nového, jednoho z těch DLCček, takže... tam jsou dvě rasy, myslím, že které se tady takhle dlouze zkoumají, to zkoumáme fakt už hodně dlouho. Gulanta stádo bylo zajištěno, jo, my naháníme ty specimens, to je special project tady, alien specimens, máme už 4 ze sedmi, takže výborně, výborná práce k Xiome, myslím, že jo. 250 Society a Specimen Collected. Teď by bylo ještě dobrý se teda podívat na kontakty, ne kontakty, situation log, track all on map, respektive stop tracking, jsem mohl dělat naopak, to by bylo kratší, ale to nevadí. Tak, kde jsou zbylí? No, oni mají dva a tady je jeden. Sem se asi nikdy nedostaneme. Wait. Mitro na ní... Oh shit, ale federace je v háji. Mitronský impérium je tady s nima ve válce. Sandařani jsou s nima ve válce. Holy shit, ty jsou mrtví. Ty jsou totálně, jako ono to nic neznamená, byste to museli být všechno naklejmovaný, oni seberou možná pár systémů. Nevím teďka, jak to funguje v rámci toho, jakože byste dobili celou tu jejich říši a pak dokončili válku. Myslím, že to stejně vám to nepomůže. Můžeme jet sem, nebo máme zakázaný přístup? Máme zakázaný přístup, to je škoda. Tak to jsem v háji tady teda. Já se nedostanu s ním ani domů, mimochodem. Tak pojď zkoumat nějaký soustavy asi. Protože máme zamknutý hranice, no. Migrační dohoda, to nás netrápí. Tady stavíme. Tak, studie dokončená, jo, habitability, super, plus 5, tak, to už se nám odemykají upgradeovatelné budovy tady, to potřebujeme plyny, no, to je skvělý, ale, no, ono tady nic lepšího jako úplně není, tak si to vezmeme, to je docela rychlý výzkum, ok, kolik máme toho? Jak to, že tahle planeta je 65%, když tahle planeta je 70%? Desert je 60 a savana je 60. Jo, ona měla 55 už od začátku, myslím, že. Ona neměla plných 60, ona měla 55. Jo, weak magnetic field, jo. Dobrý, ale tohle se nám teda to... Tohle se nám vylepšili, to je super. Co tam je? Mining drones. Já přemýšlím, jestli zabrat i tohle teda. Na to bych potřeboval nějakou flotilu, ale... A tady mám křižník, mimochodem dostali jsme křižník od karavany. Krásný křižník. Technologicky pokročilý. Já bych musel odpoutat tady tu flotilu a poslat jí sem minimální část. Nemusel, počkej, tady není zase taková velká síla. Víte co, uděláme to jinak. Postavíme tady pár destroyerů, připoutáme to k tomu křižníku a pošleme to tam. Zároveň bych prosil asi nějakou kolonizační loď. Zatím mi tady postav ty stanice, když se nudíš. Tady máme konstrukční loď, která se taky nudí, takže ta by mohla jít. Přemýšlím, jestli ji pošlu tam, nebo ji pošleme sem. Zatím pošleme to sem, všechno to uzavřeme. Tak, někdo nám píše. Návrh diplomatický dohody Azanty. Chceme s Azanty do... Nechceme. Ono mi to sežere totiž influence, jo? Ono mi to sežere influence a já nechci teďka, aby mi to žralo.
influence, takže... Azanty, nechci, jak oni jsou bájí teďka. Hele, bude to jednoduchý, jakmile skončí válka a oni je nezničí všechny, tak já po nich půjdu. Asi, zřejmě. Já potřebuji tady vědeckou loď jednu do prčic. Dobrá. Nebo už tam pluje někdo? Jo, ty jsi tady vlastně. Ok, ty jsi to dokoumal. Tak pojď sem. Co tam jsou, trosky? Dobrý. Ok, tak vyzkoumej trosky, pak vyzkoumej systém. Ty jsi tady postavil tohle, tak... dělej dál. Tady začneme stavět trošku ještě další flotilu. Tak. Dobrá. To by, ježišmarja, 41 minut, to prking. Já jsem chtěl tyhle díly držet trošku zkrátka, ale ono se nedá, jako u Stellaris. To máte jak civilizace, ještě jedno kolo. Ty hydaranský flotily jsou děsivý. Dobrá, všechno to bude pro dnešek. Já vám tak moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo napište komentář. A my se uvidíme znovu se Stellaris na streamu, a to v úterý od 19.00. Tak jo, ještě jednou moc děkuji, mějte se krásně a uvidíme se zase příště. Tak čau.